a nemusíme křížet ani my, ani děti. Milí hosté, dovolte mi, abych vás přivítala na naší vánoční výstavce, kterou pro vás a naše příznivce tradičně připravili naši členky Českého svazu žen z Nové Bělé. Jen krátce podotknu, že na její přípravě se podílelo více jak 30 žen. Mám roztřepaný hlas, omlouvám se. Některé velkou měrou, některé menší účastí, ale všem patříme upřímné poděkování. Letos tu máme novinku, že máme v chodbě strom našich přání. Přečtěte si, jaká tam jsou přání. Myslím si, že jsme vystihli, co bychom si asi všichni přáli pro sebe. A pak tu máme anketu, kde máme 3 lístečky, je tam zdraví, peníze a láska. Vyberte si jeden z toho, hoďte ho do naší anketní krabičky, abychom věděli, co si lidé v Nové Bělé nejvíce přejí. Proč jsme naladili výstavku do růžové barvy? Chtěli jsme tam ukázat opět práci českých rukou, protože porcelánka končí, myslím si, že naše generace po nás už to asi neuvidí, pokud to nezdědí po nás. 3/4 exponátů, které tu vidíte, jsme si vyrobili sami v našem kreativním kroužku, který obsahuje asi 10 žen. A chtěli jsme ukázat, že nemusí být vždycky jenom baňky na stromečku, ale že se dá ten stromeček různě nazdobit i svou vlastní práci, která vás baví třeba. A chtěli jsme vás hlavně naladit tímto, v této nelehké celosvětové době, na krásnou vánoční atmosféru a dát vám pocit lehkosti u srdíčka. Já se prostě přitívka. A dřív, než nás naše děti potěší svým vystoupením, dovolte panu starostovi, aby nám to otevřel, tu výstavu. Dobrý den. Já bych chtěl poděkovat tady paní Namešné za všechno. Podělím vedení, se jim to opět povedlo, je to tady krásné, musím poděkovat. Nebudu to zdržovat nějakýma proslovama, ať se děti můžou předvést, takže tímto oficiálně zahajuji vánoční výstavku. Děkuji. Oh,
byl nápady. Stromečku stávej, ovoce dávej, umej se, ustroj se ještě drý den. Už nám nastala kolda, s radostí a veselostí budeme počelašit. Sim, sim.
na zmelém louku, v tom bylým klobouku. A mlynářská kupici v té červené čepici. Ho, ho, haleluja! Koláč, šel jsem si pro koláč. Koláček mi dejte, nic se mi nesmějte. Já jsem malá panenka, zpívám pěkně zleninka. Nechte zpěvu, lehte zpěvu, koledy mi dejte, nic se mi nesmějte. Nejdu pro koledu, nešu si pytel. Kdo mi ho dá plný, bude můj přítel. Kdo mi ho dá půl, vezmu na něj hůl. Kdo mi nedá nic, nepřijdu tam víc. Skočím za něj do světice, rozbiju mu všechny hrnce a uteču pryč. Nebojím, že nemáme nástupce na novobělské babičky. Vy jste kouzelní. Já vám teď dám popelničku, ať zkusíte, jak ji máme dobrý. Vemte si každý pelíře. A pak vám ještě nám, paní učitelce, dám pro vás bombonky a obrázky a ona vám bude rozdávat ve školce. Vezmi se Paní učitelka nám po čokoládce, protože mají s váma plno práce. A ještě tu pro vás mám od jedné paní, která ráda maluje a přinesla nám tolik obrázků pro vás. Já vám je všechny dám a paní učitelky, když budete hodně a spínka na hlavu, každý dostanete obrázek. Děkujeme moc. A ještě jednou jim dáme velký popes. Co říkáte? A teď si můžete prohlídnout ještě naše výstavy, než se budete oblíkat.
Ah, no, molto, non ha niente di speciale, no?